Dobrý den, jmenuji se Jiří Mánek, je mi 13 let, bydlím na Záhoříčku a věnuji se běžeckému lyžování. Tak mým největším úspěchem za mý dosavadní lyžování bylo 5. místo v mezinárodním závodě ve Val di Fiemme. Já jsem byl sice 5., ale to bylo i v o rok starších klukách, jinak ve svém ročníku jsem byl 1. A bylo to teda letos v lednu a určitě si toho nejvíc vážím, protože přece jenom to byl můj největší závod v životě a mám na to dobrý vzpomínky. Byli tam i kluci z celé České republiky a ty jsem vlastně porazil, tak se mi to jako líbilo a těším se tam letos znova.